Dokumentární film Příběhy lesních zahrad je společným dílem nakladatelství Dharmagaya a spolku Permakultura CS. Navazujeme na vydání úspěšné knihy Tomase Remiarce Lesní zahrady v praxi. Zavedeme vás na 4 místa v naší republice, mezi lidi, kteří tímto způsobem pěstují a v lesních zahradách žijí. Pokud vás celé téma zaujme, v což pevně doufáme, rozhodně si kupte knihu. A nebo přijeďte na kurz, kde jednotlivá patra těchto zahrad prozkoumáme podrobně, naučíme se, jak takové zahrady založit, jak v nich pěstovat a sklízet a poznáte plané rostliny i osvědčené kultivary jedlých keřů a stromů. Všechno najdete na našem webu lesnizahrady.cz. Držíme vám palce, pěstujte a sázejte.